Ahoj. Ahoj. Vítáme vás u dalšího videa na Fitness 007. Tentokrát se podíváme zase na nějaké otázečky a bude to na téma zpomalený metabolismus. Neřešili jsme to už náhodou Řešili nikdy? jsme to vždycky, každý rok, několikrát za rok a budeme to řešit furt. A boc, že to řeším každý den s Tohle je téma, který se prostě řeší i hmm. A je to vlastně, jak jsme se spolu bavili, čím dál tím horší. Ano. Už je Uh, dobrý, Náš ale já jsem skoro okolností, když už jsme tady u toho, tak já jsem, uh, já trošku odbočím, ale ono se to bude týkat toho tématu. Uh, já jsem kdysi něco hledal, já jsme něco natáčeli a našel jsem docela hezký informace na, na stránkách Světového ekonomického fóra, což mě překvapilo. Velmi mě to překvapilo. Tak teď jsem tam zalezl zase do něco se podívat a teď mě tam zaujala jako problematika obezity. A teď jsme se tam odvolávali na VHO, a moc jsem byl rád, že konečně někde bylo napsáno, že obezitu a nad, nebo nadváhu a obezitu už nelze vztahovat jenom pod pojem moc jídla, málo pohybu. Mm -hmm. Že tam zaznělo konečně to, že těch aspektů, který na to mají vliv, je obrovský množství a že se to nedá vyřešit jenom tím nežer a, a hejbej se, že to už dávno neplatí, že ta situace už se dost jak si vymyká spod kontroly, že to stojí stále víc peněz, protože to zasahuje stále mladší a mladší, to znamená ty nemoci, které s tím souvisí, postihují stále mladší a mladší lidi. Takže já jsem rád, že konečně se to začíná jako přesouvat už trošku do něčeho jiného a do toho, že ta problematika je mnohem složitější, než jak mnoho lidí bagatelizuje do toho, jak se trošku hejbej a přestaň žrát. Což bohužel, jako i dneska lidi dostávají i u těch fundovaných, co na to studovali 6 let, tak, mm -hmm. tak se tak, tak nežerte a hejbejte se. A co mě tam velmi pobavilo, nebo ne pobavilo, potěšilo, Takové jako satisfakce, když jsme začali točit z to, co jíte, tak jsme řekli, že celá řada těch obézních jsou lidi, kteří jsou podvyživení. A tam to krásně stálo že vlastně většina obézních je podvyživených v rámci základních kvalitních živin. To zažíváme my oba teď mm -hmm. ve své praxi stále, ale v té době to muselo být něco... To bylo strašidelné. ano. To, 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 bychom, to že rozpoutalo jako obrovskou nevoli mezi zúčastněnými odborníky. nebo ty, si, oni nebyli zúčastnění, oni spíš si myslím, že nám byli nasraní, že to nedělají oni, nebo že to říká někdo jiný, ale, ale jo, je to, je to takový, takový zadosti učinění. No, dneska je to konečně trochu jako jinde a mm -hmm. už se přijímají jako jiný názory, ne, že to je tím, že člověk se přežírá. Protože dnešní to, jak říkáš, spíš opak, že lidi prostě jako nejí nebo se bojí jíst. A... Tak, jako takhle, my, my se setkáváme spíš s tím druhým extrémem těch lidí, který to řeší neustále a tím se vracíme vlastně zpátky k tomu tématu který tady byl ten zpomalený metabolismus, ono se to bere dokonce i jako jedna z takových těch poruch příjmů, že ten člověk se bojí se najíst, mm -hmm. aby nepřibral, přestože má nadvahu a řeší nadvahu, takže dostá strach z jídla, mizí mu chuť k jídlu, nepocituje hlad, přestože ten příjem má, má poměrně nízký, takže to je ta jedna část, ale pak si, pak si řekněme, že tady je celá řada lidí, která prostě nemá tu zmozknost, to vzdělání a ani tu, tu Protože jeden z těch faktorů, který přispívá nebo který má výrazný vliv na nadváhu obezitu, je takový ten socioekonomický status. Takže ty lidi, co to vzdělání nemají, vydělávají málo peněz, tak nakupují sračky a přežívají se sračkami. To bohužel tak je a ty možná budou potřebovat ty značky na těch potravinách, jestli to je dobrý, nebo to není dobrý, ale já se obávám, že když jim to bude chutnat, tak je úplně jedno, jaká tam vlastně bude značka na tom, Jestli tam bude zelený Ačko nebo červený Fko, tím to bude stejně úplně jedno, protože oni si potřebují naplnit ten put obživný a vyřešit i tu emoční složku, která tam u toho je a bohužel jim to jako nedochází. Tak, půjdeme teda na to. Ale pardon, ty to neřeší. Ty to tak samozřejmě ty to neřeší, následně neřeší. Zatím než ví nějaký problém třeba. Ani tak to neřeší to řeší lékař, jo, tam tam, jako i ten lékař asi ví chápe, že tady, tady to, nejde převorat a nastavit to jinak, že tady holce se to musí jenom nějakou medikací ustabilizovat. Ale že to možná bude problém. Tady jenom čtu, že mám říct na úvod něco. Ne, je poznámka, že jsme to videa udělali. Takže mám říct na úvod, že, na, režijní, že video navazuje na Tohle video navazuje na video, který jsme už točili na spomínání metabolismu. Ty jste to zase nečet, Jero? Nečet. no, protože nechatýr. jsme začali dřív mluvit. No. A že to téma si zaslouží samostatný video, že proto to děláme. Mm -hmm. Samostatně. Tak, podíváme za pod otázky a uvidíme, jestli k tomu dáme něco jiného, nebo co je první. Děkuji, že tady první. Jakože bychom na to vyprdli úplně na to, co nám napsala Teresa. <laughs> ne, to ne, ale jestli bude za stejně ty to vždycky rozvedeš. Jestli budu snažit, tím, ne, protože minule jsme byli docela úsporní a zvládli jsme to za 20 minut, tak, tak. už mlčím, no, to už máme se za sebou. Takže <laughs> ta pro ní nejčastější příčiny zpomaleného metabolismu mohou se zapříčnit sám, nebo to je geneticky A Tak samozřejmě geny tam jsou, protože já už zase košatý do prdele, to nechci. To protože vlastně typ postavy. Žeho, to znamená kostra, osvalení, to je rizí genetika, s tím hmm. prostě neuděláš nic, můžeš, ano, když vidíš, že máš, sešty ty astenické, matka astenická, žeho, tak co ti může asi narůzat dítě, když i ty předci byly podobní, takže chceš aby byl přeci jenom trošku mohutnější, tak ho začneš trošku zatěžovat určitým typem fyzické aktivity, aby trochu zesílil, ale že bys předělal postavou koulaře na, na vytrvalce, to se asi jako úplně, těžký. úplně nepovede, to je těžký. To je jedna věc. Druhá věc, váha se dneska říká, že je otázka genetiky ze 40 až 70%, což je taky poměrně obrovský číslo při těch genů, je, je poměrně dost, dokonce jsou i monogenně podmíněné, podmíněné obezity. Takže to tam samozřejmě hraje roli taky i typ metabolismu. Dneska dokonce některé pracoviště genetický jsou schopné, jako nevím na základě, kolika genů a kolik genů to vlastně ovlivňuje, tak ale aspoň říct ten směr, jestli pomalejší, rychlejší, spíš sacharidový, spíš tukový mm -hmm. a tak dále. To znamená, ten vliv té genetiky tam rozhodně bude, na druhou stranu podívej se na ty, na ty rychlospalovače, že jo, ty snědí, co snědí, tak vlastně furt no, tak. stejně. Ale potom samozřejmě tam na to mám vliv i já a tím, jakým způsobem žiju. A to, to, už je prokázané víceméně dávno, já furt nechápu, že to někdo jako spochybňuje to, že to, jakým způsobem se stravuju, jak moc se hýbu, tak to samozřejmě má vliv i na to, kolik energie vlastně spalují potom. Já si myslím, a už jsme tady o tom mluvili několikrát, že to vlastně už, vlastně experiment ve varšavském getu za druhé světové války, následně minnesotský experiment s hladověním v roce 44-45 pod vedením se, následně revidovaný minnesotský experiment v roce 2015, to všechno potvrdili, že dochází vlastně ke změnám na vlastně metabolickým, kdy dokází vlastně ke snížení spotřeby energie na základní životní funkce, že se snižuje i energie při pohybu, že se mění vlastně množství hormonů, to znamená mm. klesá tam hladina inzulínu, hormonu sitosti, leptinu a dalších, klesá hladina T3 hormonů, takže vlastně klesá hladina testosteronu umůžu, to znamená ten metabolismus se skutečně začíná při tom dlouhodobějším nedostatku nebo ve chvíli, kdy já mám Příliš mnoho pohybu a relativně jakoby normální příjem, ale jako nepohybující se člověk, no tak, tak ten metabolismus prostě dotlačím do toho režimu prostě té nižší spotřeby. Na druhou stranu, všichni sportovci jsou toho jasným příkladem, protože to, oni nestíhají dojíst kolikrát všechno, to, co potřebují, vlastně s hlavně ty ultra vytrvalci a tak dále. Dokonce někteří používají záměrně nižší příjem proto aby si metabolismus trošku zpomalili, zefektivnili, protože pak jsou schopní běžet díl, spotřebávají méně, no tak samozřejmě díl vydrží. On to má svoji logiku nějakou, aspoň opodstatněnou. Nicméně, když to bude já z mého okruhu lidí, kteří za mnou chodí nebo ve sportu, kde já se pohybuju, tak většina těch lidí se ten spomalený metabolismu můžou sami. Hmm? Jo, je to prostě to, že dostatečně nej, nebo hodně holky mají ten problém, že chtějí být furt, štíhlí, furt být no, ve formě no. celoročně. Uh, vy se trenéři, který je cpou prostě na 12 900 kg prostě při dvou fázových tréninzích hmm. a podobný. A, a když už teda je zvýší živiny, tak jim to zvýší třeba na 1300, 1400 max. To si chrochtnou. to si chrochtnou. si chrát, potom. A Takovýhle lidi řeším mm -hmm. vlastně já. Za, mě vlast, za mnou lidi, kteří do firmy, nechodí vlastně nikdo jiný. Za mnou nikdy nepřišel posledních letech nikdo. Kdo by se přežíral, by se přežíral. A jsou no. všechno lidi, kteří chtějí schodit nějaký tuk, ale mají ho na sobě jenom proto, že prostě oni fakt mají bezničený ten metabolismus pomalený. Ale to jsme řekli jenom jednu věc, ale ona taky to druhý je ta neaktivita. prostě ten člověk sedí, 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 sedí. Jo, ale to není u těch lidí, který máme. To jsou lidi, kteří cvičí, furt i mnohem. Jo, ale pak je spousta lidí, která prostě vede jenom naprosto sedavej životní ano, styl. Ano, to no. Třikrát týdně si jdou skočit do fitka, myslí si, že se něco spraví, po roce zjistí, že se nespravilo nic. Možná jim přirost nějaký sval, ale na, na tuku a na třeba na lipidovém profilu v krvi se nic, nic zásadního se, nezměnilo. Ono se myslí strašně lidí, to je děsivý. Je to dneška prostě všichni si myslí, když půjdu i jednou, dvakrát do fitka, že z toho budou mít svaly a že z toho budou hubnout prostě. Toto tato představa těch lidí opravdu hmm, já frut, jako je a je k mému překvapení jako je strašně rozšířená. Jako... Ale ona samozřejmě jedno je jako rozjet metabolismus a potom taky zefektivnit. Že? To znamená, ta druhá věc je ten tuk spalovat. Což třeba při systému pěti, šesti denně taky jako úplně značka ideál není, protože když si to tělo má na ty tuky šáhnout, když má pořád vyšší glikémy. Já si myslím, že navíc do toho jako má vliv, ještě když jsme se odbočil někam jenom na to spalování, ale si myslím, že to s tím souvisí. Že vlastně celá řada lidí je v chronickém stresu neustále, což je věc, která se jako neustále navyšuje, my to nevnímáme, protože jsme jak ty žáby vařený v té vodě, že jim postupně zvyšuješ tu teplotu a nevnímáš, že vlastně tvůj standard se posunul úplně už někam jinam, což samozřejmě taky jako způsobuje výkyvy glikémie. Tak jedni, kdybychom si tady posadili jedničkový diabetika, tak by nám tady mohl vykládat, jak, co se děje s hladinou cukru na, závislí, vlastně, na za, v závislosti na mentální zátěže, ale pak si bohužel nejsi schopný šáhnout pro ten tuk, mm -hmm. jako pro palivo, který by třeba ty svaly, který navíc ještě neustále jenom sedí a nehýbou se, tak aby to spálili. Já jsem teď jsem hledal, protože mě samozřejmě zajímal rozdíl v energetické spotřebě, třeba když pracuješ v sedě a když pracuješ ve stoje. Na první pohled to vypadá jako 0,0 nic, protože u žen je to nějakých třeba 0,1 kilokalorie na kilogram tělesné mm -hmm. hmotnosti a hodinu, u mužů je to asi 0,19, průměr je 0,15, takže ono to vypadá, že to skoro nic není, ale když to vemej za rok, tak je to 2,5 kg tuku. A to je přesně to, co třeba kolikrát ty lidi, ty dvě, tři kila, každý rok, když si sednou Jasně. do tý kanceláře, tak najednou začnou přibírat. Stačilo by jenom častěji se zvedat, protože ta největší spotřeba není při tom stání, nebo při tom sezení, tam to tak jako skoro na stejno, ale při tom zvedání se. To zná při té změně polohy, když ty nohy fakt musí zabrat a musí tě zvednout. No, musí zapojit více svalů. Tak. Na tak. A bo o tom to je, že jo? Tak, ale tady zkusíme dát trochu jednoduchý návod. Starší pro udržení fungujícího metabolismu denní pohyb a správné jídlo, nebo je třeba sportovat? Já si myslím, že a teď byl kacíř pro spoustu lidí. Já jsem ten milovník těch modrých zón a tam se nesportuje. Tam prostě sport víceméně není tam ti lidé mají přirozený pohyb, nepoužívají tolik technologií na, pro svůj život. To znamená, normálně přirozeně se hýbou a normálně přirozeně jedí. Jsou štíhlí, jsou zdraví, jsou dlouhověcí, takže pro udržení správně fungujícího metabolismu ten sport nepotřebuji. Ale v momentě, kdy se budu snažit to tělo změnit, tak se už asi bez toho sportu neobejdu. To znamená, v momentě, kdy vím, že jsem to dohnal někam kde to mít nechci a teď chci fungovat aspoň trošku efektivně, tak je to o tom, že přidám ten běžný pohyb, nebudu furt sedět a začnu přidávat postupně i nějakou intenzivnější tréninkovou zátěž, ten, třeba ten bonus za to bude i lepší, lepší kondice, kterou jsem předtím ale třeba 20-30 let ztrácel. Souhlasím, tady není co hlasím, to k tomu dodat. Myslím, že v tom si rozumíme. Tak tady, ale to, co je pro vás extrémně nízký příjem energie? Co jsi zažil nejhoršího? Kaloriema. Jako hmm, tak vzhledem k tomu, že mám poruchy bych, příjmu kolik. potravy, tam občas tak třeba 400. 400 300, 400. 400. Jo, pak tam dost často se objevují i ženy 700, 800 kg. Samozřejmě jednou za často bouchne a, a najedí se. Na rozdíl od těch holek, co mají třeba poruchu příjmu potravy, tam to nebouchne nikdy, ale. Uh, ano, když už jsou příliš vyčerpaný, a tak, tak, se prostě najedí, ale standardně drží na takhle nízkým příjmu mnohdy nevědomně. To není jako, že by si to hlídali vědomně, oni to prostě nestíhají. Oni jsou v takovém zápřahu, v takovém stresu, že prostě, a navíc se jako snaží, mají tam to podvědomě, že se nesmí přežírat, takže pak jsou z toho jako děsně překvapení a nevěří, že to je takhle strašně málo. A mi tvrdí, že jedí. Myslím, že no, tak jste mi tam napsali asi něco jiného, nebo to psal hmm. jiný člověk, ale jako opravdu občas se to objevuje. Ale kdybych měl odpovědět, co je pro mě extrémně nízký příjem, tak je to příjem, dlouhodobý příjem pod hodnotou nikoli bazálního, ale klidového metabolismu. To je za mě extrémně nízký příjem. Jako na bazál bych vůbec nešahal, tam, tam ani omelem. To, když jako se vracíme zpátky, tak jdeme přes bazál a potom o kousek výš, ale za mě je to o tom dát tomu tělu aspoň to, co potřebuje na řešení klidových funkcí, což jako není ten bazál, že jo, ale ta definice toho klidového metabolismu je 24-hodinové ležení při pokojové teplotě bez pohybu a bez jídla. Nicméně ten bazál je číslo pro mnoho olek, kolem třeba 1200 kalorií, kilokalorií. To no, ani omylem neznám moc takových, který mají bazál 12, jo, když tam a, mají 45 kg. A ty lidi, jo, a ty lidi, Prostě na tom nefungují i Hmm? To je neuvěřitelný. Oni jako, já neznám moc jako který fakt jedou na kredovém režimu nějakým. Oni chodí jako fakt pod bazal, všichni. Hmm? Já vím, protože to všude tak píše. Je ta... Že máš jí pod bazal? Ne, standardní dogma bylo 5000 kJ, to tady bylo letá, to jen tak z těch lidí nevymažeš. 5000 kJ neboli 1200 kcal to tady prostě prosazovala celá řada lidí a když to nejde, tak tisíce, a když to vůbec nejde, tak ještě níž. Takže to byly diety kolem 3-4 tisíc kilojoulů, který se jako doporučovali uh, zcela běžně a obávám se, že celá řada lidí, která třeba podstoupí bariatrickou operaci, tak nemá vůbec šanci se dostat na nějaký jako normálnější příjem, protože prostě když do sebe dostaneš 1,5 až 2 decí jídla v jednom, no tak kolik toho chceš sníst za ten den. A když že vážíš třeba 150 kg. Tohle je třeba vždycky pro mě hrozný, že přijde jako spoustu lidí, kteří chtějí připravit na závody, ale já když vidím, jako z čeho chtějí hubnout a že no. to tuku na sobě mají dost, mm -hmm. tak ty holky fakt mají krom třeba 12 1100, 11 1300. 12 mm 13 -hmm. Já říkám, ale tě, jako já se nehnu s tím, jako já nemůžu, říkám jako, mm -hmm. a tady, ale oni fungují, oni lítají na nauce den, no. pracují, jsou no. veselí, dobře se jim trénuje. Jenom A teď jim to jako víš, jako vysvětli. Hmm? Ty, jako to je jako občas jako nadlecký výkon, že hmm. musíš jako být. Tam je to jediný, co v podstatě jim vysvětlit, že to, co vyvádí, už se na to zvyknou, to znamená už jako, beru to jako standard, že to ve své podstatě tak je, ale to, co jim nedochází, že o tu energii potřebují. Pořád jí potřebují. Tak si ji musí vyrobit. A čím si ji vyrábí, když ji nemají výdle? Prostřednictvím stresových což znamená, že ty pracně, na, mimo jiné, ty pracně nabitý svaly, který si budují, tak pak zase zcela neefektivně pálí jako palivo na, na svůj provoz. Že jsou třeba standardně pod vyššíma hladinama kortizolu, v to nebude, ale ve tkáních, by se to asi dalo najít, že tam ten kortizol furt je vyšší, protože prostě tu energii potřebují. A prostě spousta orgánů na nic jiného, než na tu glukózu, nepojede. Hmm? Já myslím, že to je strašně začarovaný kruh, nebo ten systém je tak blbě nastavený poslední dobou, že ten problém bude čím dál tím větší. To je prostě normální, opakovaná lež se po určité době stává pravdou. A to z té hlavy těm lidem prostě potom už nedostaneš. A ještě navíc, když někdo řekne, no ale ty ostatní to dělají taky tak. Hmm. Myslím, že tam je problém, že těm lidem to vždycky na strašně dobře, funguje tohle. No jasně, tý... ano. A to je. Prostě najednou předtím řeknu, ale ono to tehdy prostě šlo. Já říkám, tehdy to Težlo, šlo. Ano. Tehdy ten metabolismus ještě fungoval. Mm -hmm. Teď už prostě nefunguje. Teď Nebem už to prostě nepůjde. Ne. Teď naopak funguje výborně, protože teď už se dokáže naprosto dokonale adaptovat na to, co mu tam, tam vytváří, a už jenom prostě přežívá. Dokonale přežívá. On to chce, že jo? On to takhle potřebuje. Prostě přežít nedáš, no tak já se přizpůsobím. Jste nějak trénink, že Čím? ty tréninky taky neustále navyšuješ, navyšuješ, jsou těžší a to tělo je zase zvládá. To je furt prostě pořád to nepochopení toho, že ten organismus je za ty tisíce, sta tisíce let, miliony let prostě přizpůsoben, adaptovat na fyzický stres. Že to není jenom pohyb, zima, pochody, práce, že jo, války a tak dále. Ale to je hlad. J. Ten tam prostě patří taky, doprovázelo nás to celou dobu, tak to by bylo sakra špatný, kdybychom se na to nedokázali zadaptovat, když tohle to vytvoření. Jo, ale my to zase zas to trošku zjednodušujeme, že samozřejmě my jsme to mohli ještě roz, rozkošatit dál, protože zase jeden z, z obrovských problémů je přemíra estrogenu, že jo, to jako, když bychom šli do nějakého ještě zase hormonálního systému a tak dále, jo? Že, že to, to nesouvisí ne jenom s neplodností kolikrát, ale ale no, ale i s tím, že ta váha prostě roste, protože i v tom prostředí i všude je všude hromada hormonálních disruptorů, která to narušuje. Navíc i ta tuková tkáň nám zase zvyšuje hladinu estrogenu, že? co u nás u chlapů není úplně ideální stav. On není na to žádaný. Dobře, ale no. jaká je nejlepší strategie, jak rozjebat metabolismus a jak dlouho trvá? To vůbec nevím. takhle, jak dlouho hmm. trvá, to, to nevím. To prostě u každého. Ale někdo zareaguje hned, jenom co si dá o trošku víc jídla a, a někdo dělá hokusy, pokusy. A nejde to, já jsem ten pro mě, a to už je kdysi dávno, před 20 lety, to byl bývalý vojenský pilot, stíhač. Krátce po válce, to byl to už člověk, který mu bylo přes 60 let. A on přišel s tím a říkal, se mnou nikdo nehne. Já to vím, já to jdu jenom prostě zkusit z zajímavosti. A on říká, my jsme na to byli trénovaní. My jsme prostě měli epizody vlastně tréninkový, výcvikový, kdy jsme měli třeba příjem 900 kilokalorí. A museli jsme zvládat. A pak J. jsme taky měli tři půl tisíce. A říká mě za ty leta, Prostě s tou váhou neudělal už potom nic, ani těch 900, ani ty 3,5 tisíce. Říká, ať jim nebo nejím, prostě furt vážím stejně ten výkyv, vážil kolem 100 kg, je plus minus 2 kg. Což se pak ukázalo, ať jsme dělali, co jsme dělali, ať je nebo nejed, prostě furt se držel na, na té stejné váze. říká, já mám tady, on si vozil v kufru, měl takový zeleninový pomazánky, broty, říká, to mě stačilo. A na tom vážil prostě 100 kg. Říká, ale já vím, že to je z doby těch 50. let, říká, kdy lítal a kdy vlastně s nima takhle experimentovali, aby vlastně mm. přežili i ty situace, kdy se k tomu jídlu úplně nedostanou. Víš, za je prostě těžký připustit si, že to vlastně jako nejde. To je to, že jsme se bavili my, že prostě obou znám případy, že s tím člověkem nehneš a děláš, co děláš, ten člověk prostě jako nereaguje. Já si myslím, že to je to, co jsme říkali na začátku, že těch příčin je mnohem, mnohem víc než jenom to, to jídlo a ten pohyb a um, potřebuješ to pojmenovat všechno a řešit to všechno, což um, pro spoustu lidí je něco, co nechtějí, protože oni ten výsledek chtějí hned, to je ten příznak vlastně toho nízkého sebevědomí, já potřebuju vidět ten výsledek, abych tomu věřil. Jo. A to jsme zase u toho, jsme zase zaběhli do nějakého couchingu a do, do, podobných věcí, že v momentě, kdy já si tady začnu nastavovat cíle 5 kg, 10 kg, 20 kg, no tak ten moment to můžu rovnou vzdát. Že to je úplně zbytečný, protože pokud nemám vizi, ale mám cíle, no tak, tak to můžu rovnou zabalit. To je těžké boj tohle. Pro hmm. hodně lidí jako fakt vydržet a ustát to. A ono se fakt skutečně jak by třeba rok, rok, a půl nemusí nic moc dít. Mm -hmm. to třeba po dvou letech. Já jsem zrovna včera ne. mluvil s člověkem, že jsem byl někde přednášet a to byl jako úžasný pán, schodou okolností taky bývalý pilot a když se dostal do nějaký situace, tak taky se šel někam poradit a půl roku říkal, že se nedělo nic, vůbec nic. A po půl roce to začalo pomalu dvě kila za měsíc klesat ta váha. A byl super a byl v pohodě, absolutně mm. zdravý. Ale říká, že musel vydržet, že on je trpělivý, to znamená, že musel vydržet, věřil tomu, věřil sobě a prostě držel, a za půl roku se začalo něco teprve dít. Což většina lidí prostě odejde, že? Ale na druhou stranu, on byl pilot, že? On na, na tu trpělivost a na to no. soustředění byl prostě trénovaný. to, to, že ty lidi to opravdu chtějí, jako by viděli po té mhm. Po té výsledky. Přesně tak. No ono, když ti někdo neustále cpe, že zhubneš těch 10 kilo za měsíc nebo ještě víc, nebo jak slibuju já v těch reklamách, teďka, že jo, 23 kilo po nějakých tabletkách za, za 14 dnů, jenom pro ty, co nevidě, to fake samozřejmě zase, další jenom trošku vymakanější, protože už je to i prostřednictvím umělé inteligence, kde já mluvím něco, ale do puse mám úplně něco jiného. Dokonce vím, jaký to byl rozhovor a co jsem tam říkal, ale na tom videu tady těch šmejdů zase vykládám něco jiného a, a, doporučuji, jak tady hubnu naše celebrity po prostřednictvím nějakých tabletek. Takže já chápu, že když tohle to ty lidi slyší, takže do toho jdou, nebo teď jsou nový léky, že jo, zase, eh, který se tady objevují a, a, ty taky zase slibují, že to půjde vlastně samo a bez práce. Tak, tak, když tohle furt posloucháš, že to vlastně já. jde samo, tak když ti někdo potom řekne, hele, musíš vydržet, a musíš být trpělivý a musíš vědět, co chce a nemusíš zkousnout, že se třeba chvilku nebude něco dít, nebo že to fakt bude pomalu. No ale tam psali, že a tahle ta zhubla, že jo, a no, no, tak jo, tak to by zkusit a uvidíme se třeba za pět let znova. Tady je prostě dobrý si uvědomit, a říkám to vždycky těm lidem, ale prostě přijmi to, že to je změna životního stylu. Mm -hmm. Chceš Což tohle dělat, vybral si z toho, tak je to prostě na celý život. A nečekej, že to bude hned, bude to prostě trnitý, ale... Ano. A pokud něco chceš, vydrž. Jako to je jediná cesta, bohužel. Jako bez té bez a tí výdrže a víry v toto to nepůjde nikdy. Jenže od té doby, co je úvěr a všechno to mít hned, tak jako nikdo nechce čekat. Jo, nikdo nechce spořit, aby si něco mohl koupit. Nikdo nechce makat dlouho, aby... Já když někomu řeknu, hele, když dáte za rok dolů 10 kilo, je to 10-12, je to super úspěch. Mm. Je to úžasný, že a to a no, to je jenom kilo měsíčně. Tak si to představte v tom kýbli, že, kolik to je. A jaký množství energie to je, to, co musíte v podstatě spálit. Ale jiní hubnou rychlejc a víc. No tak jo, běžte tam, kde vám to slíbili. A nejhorší, víš, co je na tom, Jirko, to nejhorší? Že vlastně oni, když to zhubnou a znova přiberou, tak nepřemýšlí o tom, že špatně byl ten systém, kterým hubli. Oni to všichni berou zase jako svoje další nějaký selhání. Jo. A vůbec jim nedochází, že k tomu selhání prostě muselo dojít, protože ten organismus je k tomu donutil, protože ty data, zase tvrdý data, žádný dojmy, jsou to, že vlastně se ti změní i hormonální signalizace pocitu sitosti, pocitu hladu. Plus se objeví psychické problémy, které souvisí s nízkým energetickým příjmem a vyloučením potravin, který ti dělali rádi, který ti dělali dobře. Takže logicky tě ten organismus do toho dostrká, aby si začal zase jíst i to, co jíst nemáš, pak mě baví ty keci o tom, jak ty lidi jako, jak prostě to nezvládají, že a tak dále, ještě ten, kdo jim prodá ty věci, tak tím to hodí na hrb, hmm. že to byla vlastně jejich vina, ale nikdo jim nevysvětlil, že ano, že to jako bude dobrý, ale pak to udržet bude ten problém. A tak jim samozřejmě neřekl, že sice jako dobrý přibereš, ale až si to zase zasadíš příště, tak už třeba nezubneš to, co si zubnul předtím, ale zubneš o trošku mín, a možná no. o trošku víc přibereš zase, no. následně. Tak. Je třeba hodnotit i proces cesty a přístup nejen centimetry a kila, co tady píše. To, co jsme se bavili, to je to, co já se snažím všem vysvětlovat, že tam musí být ta vize, proč to vlastně celý dělám. Že ve chvíli, kdy to dáš na ty centimetry, na ty kila a tak dále, tak pardon, to je rizí egoismus, to není nic jiného a ego má rádo výsledek. V momentě, kdy výsledek mám, no tak se uspokojím, že ho končím, nebo když se k němu blížím, už, tak, už jsem nasycen, že? ale nedej bože, když se k němu neblížím, k tomu výsledku, to, to ego úplně nenávidí, tak v ten moment radši řekne, hele, jdem to, to, nemá smysl, protože já potom bych mohl se cítit frustrovaný a moje sebevědomí a sebecena by klesla, že ostatní by to mohli hodnotit a mě hmm. by to začalo potom ubližovat, tak já to radši dělat nebudu, budu se tváří, že to tady není, nebo že to má nějaká blbost, takže, takže to radši odkopnu. To znamená, pro mě ta vize, a tu každý máme trošku nějakou jinou, je to zásadní, protože pokud mám vizi, tak si za ní dokážu jít a dokážu i se smířit s tím, hele, tahle cesta byla blbě, ale jsem schopen se vrátit a jít jinudy, že? Když, to, když to dám jenom jako cíl. Ano, když mám všechno vykryto, tak si můžu dávat i různý cíle, reální cíle, ale pořád potřebuji mít to hlavní, proč to vlastně celý dělá. Zavolacím. Tak, ale poslední otázka, co se naopak stane, když budu mít příliš rychlý metabolismus. To je to, co jsme se bavili tady na začátku, že o těch jedincích, kteří můžou sníst cokoliv, a ty mají zase ten opačný problém, že když chtějí budovat ty svalovou motu. Tak, tak jim to nejde, Stakle. ale oni třeba rychleji stárnou. Taky. Protože ten metabolismus se víc opotřebovává, takže ani rychlý metabolismus není úplně výhra. Možná ve 20, ve 30, <kým> i třeba ve 40 pořád je to fajn, ale pak najednou zjistíme, že jsem starší než všichni ostatní. Že? Ono to má jako de facto jenom jednu jedinou výhodu. A to je to, že když máš rád jídlo, můžeš jíst, co chceš. Ano. Ale jinak je to spoustu nevýhod. Ale pak, pak se to samozřejmě, pak se to začne měnit a pak je to bohužel o tom, že ve většině případů se ti tady u těchto těch lidí netvoří podkožní tuk, Vypadá. ale tvoří se útrobní, ano, hmm. což je to zdravotní riziko potom. Což je to ještě přesně vidět na těch lidech, jak oni na to spolíhají, mm -hmm. že celý život měli, řekli bylo ale jak stárnou a mají to hodně chlapi, mm -hmm. tak mají přesně takový, co mají štílí nohy, malé zadek, štílí a. ruce, ale to, to bříško tam takový to no, malý, to tam jako furt Nebyl to, jste o jenom takový to no, břížko, bříško, říkám, no, to je ten prusen. No. No. Protože oni sami jakoby, s tím že jo, ty no. lidi, protože by to můžou, ujedli. jo. Můžou, no ale ano. to pak má, Tyhle ty problémy a hlavně tyhle ty lidi, když nemají tukový boňky. Tak kam ten tuk potom mají ukládat, když už ho začínají tvořit prostě bohužel to už jde jenom dovnitř do toho břicha. Tak tady je ještě taková otázka na závěr. Evoluce více než polovina Čechů má nadváhu a svět začíná epidemie obezity. Často hmm. tvrdíte, že je to tělo chytré, ale čemu se přizpůsobí? Myslíte si, že by se mohlo stát, že se časem tělo adaptuje i na tento lenivý způsob života a přizpůsobu při se mu tak, že lidi přestanou přibírat? Tak to už jsme jako opravdu už ve fázi spekulace, ale někteří tvrdí, že i tomu vyššímu příjmu se trošku přizpůsobujeme, že někteří na základě na, na základ toho, kolik snědí by měli mít ještě o, o x-kilový, dokonce někdo to průměroval na Američany, že by museli být ještě tlustší, než jsou teďka. Já si myslím, že se to nestane, protože bychom, jako ano, jsme liberální společnost, popíráme úplně všechno, včetně přírodních zákonů, ale ono se ukazuje, že popírat přírodní zákony se jako kurva nevyplácí. Že už začínáme za to kupovat tu, tu daň, kterou za to platíme ve chvíli, kdy ty prostě ty přírodní zákony začneme přetvářet ve svůj prospěch. Takže já jsem v tom optimista. Já si myslím, že to spíš dopadne tak, že nám dřív dojde, že jako jsou druzi cesta nevede, že musíme k tomu svému organismu přistupovat trošku jinak. A nebo co se stane? Možná, že se ta obezita a ty nemoci stanou novým standardem který vlastně všichni přestanou ve finále řešit, protože zapomenou na to, jaký to bylo, když, když byli třeba štíhlejší a, a zdravější. To, to, to je pravděpodobnější. Hele, já si vzhledem k tomu, že je tady spousta lidí, která to vnímá jinak dneska, naštěstí. Takže pořád tady bude skupina lidí, která bude ukazovat, že to tak jako být nemusí. A vzhledem k tomu, že jsme jako lidi, jedna z našich vlastností je závist, tak to buď dopadne tak, že ty, ty co jsou lepší, tak vymlátíme, aby jsme je neviděli, anebo tím, že s ním závidíme, tak se budeme snažit, možná někdo si řekne, hele, já bych to chtěl taky tak, jak to má on. A hmm. třeba, třeba, se to nestane. Takže já, já jsem optimista v tom, já věřím vždycky v to lepší. Takže teda už jsem konečně optimista. Takže věřím, že to spíš bude lepší, že nám to začne docházet. Neříkám, že všem, to ani mm -hmm. umělem. to jsme se tady volili na začátku, že bohužel u některých lidí ta, ta jako zmozknost na to, na to prostě není. Doporučuji článek Slavomíra Ubalka, nebudu ho z roku, myslím, že 2009. Myslím, že se jmenoval třetina Čechů jsou blbci. A že to je, jako, je celosvětově. To to, mm -hmm. Takže tam to asi asi nikdy nebude, protože vždycky budou volit za koblihu. Jo. Jasně. Takže tam, tam, se obávám, že tady tudy šenka nepokvete, ale že ti, co jako si uvědomí, že ty věci zadarmo nejsou a že je, jak bylo v té pohádce, jsou nad zlato, nebo byl jen jeden král, všude se musí makat, takže jim dojde, že prostě bez práce nejsou koláče, tečka. Snad jo. Tím bych to uzavřel pro dnešek. Já taky. Děkujeme za pozornost. Pokud vám nebude něco jasné, pište to do komentářů. A my se uvidíme zase u dalšího videa. Mějte se fajn. Mějte se hezky.